Čus, vítám tě u nového videa. Emko mě zdrbal, že zase začínáme intro před garáží a mě strašně baví takový ten pocit toho, jak se otvírají dveře, takže teďka zaklepem. A otevřel se nám vrata, protože dneska se jdeme projet golfem a ukážem si, jak jede. Ukážem si, co je na něm úplně v prdeli a zažijeme neskutečnou jízdu. Takže jdeme na to. Ty dostaneš koněra, víš to? Se podíval. Takže tady je celé své kráse, trošku mokrý. Golf 4. Ještě pořád jsme na něm nic neudělali, protože se dneska jdeme projet a v dalším díle na něm začneme něco dělat. Já jsem se ze spoustu z vás zradil, protože jsem úplně brutálně překvapený, jak obrovský zájem o golfa je. Přidali jste mě do, kamo, počkej, Instagrama skupina golfisti. Golfisti. Normálně je to chat na Instagramu, tam jsou lidi, co mají golfiky. To mě tam parta hned přidala, psali jste mi spousty zpráv, že máte oktávky 1.8 turbo, že máte golfy, různé typy, rady a to mě mega baví. Já určitě bych chtěl ve videu potom, které budeme třeba věnovat motorové části, tak bych chtěl, aby se tam rozvedla ta diskuze o 1.8 turbo motorech. Potom, až budeme dělat věci úpravy na golfu, tak klidně, aby se rozvedla konverzace tam zase o úpravách na golfech. Moje první otázka je, protože v příštím díle to budeme řešit a já chci, abyste si to rozmysleli, tak jsem zjistil, protože zastavíme to tak, aby to bylo jako low budget, aby to nebylo žádné prostě přestřelené do vesmíru, tak jsem zjistil, že TA Technics, protože mi to řekli kluci z Race Shopu, tak dělá vzduchový podvozek. A teď mi napište do komentářů, jestli dáme na golfa static TA Technics, anebo tam dáme vzduchový podvozek TA Technics. Upřímně mě by zajímalo, jak ten vzduchový podvozek TA Technics funguje, protože víme, že TA Technics je takový jako low budgetový start na podvozky a upřímně si nedokážu představit, jak může fungovat takový vzduch. Takže pište mi do komentářů, jestli static a nebo vzduch. Zhodíme to na zem. V příštím díle bychom mohli objednat M-ko kola a věci, ne na to. Takže příští video bude o tom, že si na to objednáme věci, začneme je tam dávat a začneme auto konečně upravovat. Takže já nemám klíče. Vlastně já jsem chtěl zasvegovat s těma světlama na denní svícení, takže už mám otevřené. Sundal jsem potahy. Potahy. No? Nahoru to hraje mega dobře. Já jsem si kupoval takové modré repračky, oni měli ledku v sobě, oni svítili, co jsme měl v golfu. Uvidíme, jestli se tím dáme. To není podstatné. Jinak se vám strašně moc líbily moje slonítka s Polem Volkrem, takže uvažuji, že je to nechám. Co myslíš ty? A ještě se mi líbí jedna věc, to vám musím ukázat, doufám, že mi to nikdy nevybere, to auto. Prostě jdeš, zavřeš, zamkneš, že teď to funguje. Chtěl jsem vám ukázat, že to auto, když jsem ho zamkl, tak se spolu teda řidiči dveře nezamkli, až to otevřelo, tak se šlo houkat, ale... Budem častěji točit videa, to auto se bude samo opravovat, to se mi líbí. Jsi hodný, golfe. Tak, můžeme vyrazit. Ještě bych, počkej, já bych chtěl ještě jako vypíchnout jednu věc. Ale vy jakoby neberte to, že si to dělám srandu, ale mně přijde jakoby fajn, že už bývalý majitel s tím něco dělal a vymýšlel si takové věci, protože já když se vžiju do toho, že mi je teďka zase zpátky 19-20, vlastně všechny věci, co tu jsou, tak bych udělal i já. I jsem je dělal, sakra, já jsem měl z burzy do zapalovače svítící neonky a takové věci. Ale Emko, ty si dokážeš, půjď mi kameru. No. Já to tady natočím. Oh yeah. Oh yeah. Takže jako není to o tom, že bych se tomu vyloženě jako měl smát. A spíš to beru z recese, že už to prostě není tak, že jsem jakoby mladý, koupil jsem si golfa a teď si ho upravuju. Upravoval by ho stejně, říkám. Ale teďka s odstupem času se na to dívám jinak a vy se budete dívat taky někteří jinak. A kontrolky nám svítí na půl. To je taky takový lifehack. Položně bolest. To je na půl, ta baterka je jenom na půl v piči. Ona je prostě jen na půl v piči. Musíte bát, že by bylo studené. Kalo, stůj. Mě neběží. Na staré kolena budu běhat. Čau, strejdo, hodíš mě domů? Jsi jel golfičkem s náma, jo? Jasný. Tam ale tři už jsou znát v 1.8 turbo, to jako... Ale to zvládne, ne? A tak jo.
Tak pojď. Tak se dej. Jinak někteří z vás se ptali, kolik má Glove naježdě, ne? Má teďka 299 tisíc. Zajete, to je zajete teprve. Až pokoříme hranici 300, tak to bude vončo. Uděláme teďka test tlumičů ještě, protože by mě zajímá, jestli tam je něco vymlace, ne? Hej, co musím říct, ty sedačky jsou top. Chceš to M-ko rozsvítit tady? Ne, dobrý. No, to stejně nesvítí, takže jsem... Zkusil jsem to. Tak, teď nám přichází čas na test tlumiču. A, rozsvítilo se nám světlo. Au. Ale nic to nemlátí. Ale nemlátí. Fakt. Kámo, ty sedačky jsou skvělé. Turbo nám trošku pokuckává. A tak s tím se dalo počítat, že? A myslím, říkali, že tam jsou nějaké pružiny nebo něco, že? Mm-hmm. Udělané. Ale ty, jakože podvozkově to je to fakt super. Na to, že jsme jeli fakt jako docela brutální cestou, tak jsem vůbec nic necítil. Jako, ale myslím, jako, že nic nemlátilo. Jasně, jsem cítil úplně všechno. To mi když ty vlastně jsem zapomněl. Ale to světlo začalo svítit, kámo. Prostě to... A tam má blíka na té palubovce? Jo, jo, to blíká, no. Protože tam jsou brzdy takové trošku už to... Zavodí. Zničené. Ale řešili jsme s Filipem z Race Shopu, že tam objednáme do Tingery. Že mají skladem a jsou to fajn brzdy. Takže tam objednáme asi ty nějaké vrtané, pěkně. Dokonce prý i samosfor mají na Race Shopu. A to si myslím, že je zbytečné. Jinak, golfisti, zajímá mě jedna věc. To má tlačit v sérii podle mě půl baru, že? Já si teda upřímně nemyslím, že ten budík funguje úplně tak, jak by měl, protože ta hadička je tam pospojovaná na mé elektrika s kopáskou. Ale podle budíku to tlačí snad jeden bar, nebo nic takového, úplně nesmysl. Díky, tak jo. Díky. Opatruj se, pa. Čus. Pojedu nahoru asi, jo, ne? Cap holder máme, to je základ. Ne, ale musím říct, že podvozkově je to fakt fajn to auto. No, abych se dostal zpátky k tomu turbu, tak... podle budíku to tlačí jeden bar a pak to padá dolů. Ale já si myslím, že to absolutně není relevantní, protože nepřijde mi, že by to jelo na jeden bar. A nepřijde mi, že by to bylo zapojené správně, ten budík. Já si myslím, že je zapojený tak, aby něco ukazoval. Což je samozřejmě taky jakoby určitý styl, který se dá jakoby nazývat tuningem. Co je skvělé na Golfu? Za prvé to, že je to dostupné, za druhé to, že na to jsou všechny díly úplně všude a za třetí 1.8 turbo je prostě motor, který vám dodá, já neříkám, že to je brutálně výkonné, ale dodá vám to, ten rohlík na puse, víte co myslím? Prostě nafukuje se to, odfukuje bovko, má to prostě zvuk, sem tam si to uprdne a je to fajn. Já vím, že to z toho motoru se dá vytáhat úplně brutální, jo, ty brzdy jsou fajn. Úplně brutální plamenomety a všecko. Mám to v plánu, chci z toho vyladit úplně totálně největší extrém, co půjde. A... bude to fajn. A teď to prdlo. Možná bouchl kufr, ale můžem říkat, že to prdlo. Takže já neříkám, že ten Golf je jako super sportovní auto. To asi není, ale když si uvědomíte, že ten rohlík na tom obličeji vám to stejně vyčaruje, je na to miliarda dílů, je to prostě dostupné, tak jako proč do toho nejít, víš co? Mě prostě baví, tam je teďka nějaké bovko a prostě tak si jedeš a stejně si furt odfukuješ, protože prostě je to sranda. A upřímně... i já, který už jsem něco odjezdil v autech, tak prostě z toho mám tu radost. Ještě jak pojedu a budu z toho střílet prostě plamenomety, tak to bude úplně hrot. Já se na to mega těším. Hlavně na to je spousta intercooler kitů, prostě světla, všecko. V dalším díle si určitě začneme vybírat nějaké díly na to. Mohli byste mi házet do komentářů v tom dalším videu díly z Race Shopu, co na to můžeme dát. Je různé křídla, nárazníky, kola. I když kola bych chtěl nějaké chromy na to dát. Ať to na ně zhodíme úplně. Ještě mi napište jednu věc. Vlezou na to 19 v pohodě, nebo radši jet prostě směrem 18? Protože to jsem jako nějak nekoumal, ale chtěl bych slyšet názor od nějakého golfaře, který má golfa, jestli je blbost dávat 19, ať nezabijem ten potenciál zbytečně toho, že s tím může být aspoň nějaká sranda. Hej, ty sračky jsou skvělé, kamo. Jinak já tyhle budu mít na prodej za nějakou směšnou částku, takže kdybyste jenom chtěli, tak si pro ně musíte jednou přijet, to je jediné.
Hlavně úplně to, jak se vrátíš prostě zpátky do těch mladých let, víš, jak zpátky vidíš ten interiér a všecko. Ještě musíme koupit výjížděcí dvoudinkové rádio. Ale další věc, co jsem podchytil, turbína je pro nejlepší dátka 0,4. Tak mi to jenom potvrdíte, jestli to je pravda, já ho potom asi rovnou objednám. A dáme si ho tady. Trošičku, co mi vadí, tak samozřejmě tím, že jsem zvyklý ze čtyřkolky a ze dokolky, že s tou předokolkou je ta jízda fakt trošičku jiná a musí si dávat pozor, a teď to suklo, musí si dávat pozor na jiné věci, než u zadokolek. To jsem neměl, kámo, takové vychytavky. Co? Já jsem jenom je kolečka. Tady to už je větší level. Musíme si dát z nuly? Jsme mohli na rovinku, že tady za fren? Schopni přenést tu sílu! Dobré, ještě jednou. Nejsme schopni přenést tu sílu. To hrabalo, kamo, když to nepustíme, to bude hrabe. To je bestie. To je bestie! Baví. Yes. Jako, nejeli jsme rychle a ten proces se k tomu dostat a to, ty vněmy toho motoru ti dávají to, že vlastně to jakoby jede rychle. A to je na tom to boží, kámo. Tohle nemůžeš říct, že je auto, které ti sebere papíry, chápeš? Protože prostě tohle je v klidu. Oh. Brzdy. Ty brzdy jsou o život třeba. Ty brzdy jsou v horším stavu, ale je to ještě v pohodě. Já jsem tady spokojený, to mi stačí. Ještě jsem našel na e-shopu takové tlačítko, které ti upravuje odezvu na plynu. To je, jak to mám v Mercedesu, že vlastně sport, komfort a tak. Chtěl bych to objednat a jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Tady je moje vánoční výzdobu. Jinak klidně, jestli máte nějaké nápady, co byste vy chtěli s Golfem vidět, tak pište do komentářů a my to s ním rozhodně natočíme. A už přestává svítit jedna kontrolka, už svítí jenom jedna. To je dobré. Kamo, čím víc budeme točit videa, tím víc se to auto samo bude opravovat, to se mi líbí. Ne, ale co musím říct, a jsem za to mega rád, protože za nás to tak nebylo, protože ten internet nebyl tak rozmohlý, ale jak je ta komunita těch golfistů obrovská a všichni si spolu radíte, hej, to je boží, jakože já jsem z toho úplně nadšený, ve všech prostě různých forech a tak, jak to sleduju, tak prostě ta komunita je obrovská a někdo napíše nějaký problém a všichni mu to hned pomáhají řešit. Za mě to je top a jestli se někdo komunitě golfu směje, tak by měl spíš závidět to, že ta komunita takhle funguje, protože já jsem z toho byl mega překvapený. Fakt, točili jsme spoustu projektů, mám spoustu projektů, ale upřímně nikdy jsem nedostal z tolika lidí feedback právě na 1.8 turbo nebo na golfa. To byl extrém. Já si furt pohrál s myšlenkou, jestli fakt udělat tu soutěž o něho, anebo ne. Někteří psali, ať se ho nechám, někteří psali, ať to hecnu, uvidíme. Mě to brzdí. Jako brzdí to trošku hůř, jo. Ale brzdí to. Mně se líbí ty budíky tady, kámo, protože prostě... To je boží. Klasicky přijel na benzínku. Pojďme se teďka obejít a už je trošičku předpřipravíme na další video, protože bych chtěl už vědět, co byste na tom autě... Chtěl bych vědět, co byste na to autě chtěli udělat, protože pokud ho dám do soutěže, tak ho vlastně stavíte sami pro sebe. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero. Protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Já vám budu teďka říkat věci, co bych chtěl udělat a vy mi k tomu pište, co byste tam udělali vy. Ale co se týká body kitu, tak dávat body kit nebo dát nějaký
laminátový přestřel, anebo dát třeba 32. Klidnicky napište mi ty úpravy nějak v řádku a já to potom z toho všechno vysosám, ale můj sen byl vždycky mít R32 body kit, já nad tím dost uvažuju, že bychom ho tam dali, ale ještě nejsem 100% rozhodný. Co se týká světel, tak se podívejte třeba na Redshopu už teďka, klidně mi hoďte odkaz tady, jaké světla byste tam dali. Jestli necháme tyhle, nebo jestli dáme nějaké ledkové, anebo co se podle vás na golfa hodí. To samé i křídlo. Co, smrdí tu něco? Brdy. To je blbost. Co se týká křídla, to samé. Nejdůležitější věc budou kola samozřejmě. Já uvažuji, že tam dáme normálně Japany klasiky a buď dáme jakoby takové ty nějaké repliky takových těch klasických kol, které se na golfa dávají, anebo vlastně ještě nevím. Takže klidně zase popřemýšlejte nad kolama, klidně pište do komentářů a určitě, co vím 100%, tak to auto půjde k zemi, budeme zhazovat ideálně tak, aby to bylo prostě třeba tady to auto. Ale uvidíme, tohle jsou co? 18. Tak otázka, jestli asi bych možná nechal 18, protože se bojím, že 19 má trošku zabijem ten potenciál toho, že tam může mít aspoň nějaký výkon, což by byla podle mě škoda. Takže možná bych šel do 18 a když se taky trošku nastrčoval, pěkně zapadnou tady zalem. To znamená, čeká s předníma světlama, zase jestli nechat ty Origo, nebo tam dáme nějaké jiné. Oni jsou podle mě vylakované zevnitř, jestli jsou Origo. Přední narazník zase to samé, jestli dát R32 nebo nějaký tuningový. A nebo nechat tenhle třeba. Já si myslím, že hodně to auto změní vibe, když ho složíme. To si myslím, že udělá hodně. No a samozřejmě, co se týká interiéru, máme potrhané sedačky, takže určitě bych dal nějaké sedačky, i když ty Recara jsou boží, jakože fakt jsou boží. A strašně cením, že ve Volkswagenu dávali prostě relativně sportovní sedačky do takového běžnějšího auta, protože člověk se je vymýšlel, tak je vymyslel fakt dobře. Drží, jsou prostě fajn, jsou esteticky pěkné a za mě je to super, ten potrh samozřejmě sundám. A ty máš hezčí sedačku, než já. Necháme je tu? Já bych je tu nechal. Jako racing, když ty... Představ si, že to bude na R32 body kitu, otevřeš dveře a tam bude racing. Racing. Jako jo, ty lišty by tam měly zůstat, i ty polepy. Tohle jakoby na sraz vždycky si připravím takhle. Jinak v interiéru nějakou řadičku asi dáme, asi volant bych dal, protože na něm nejsou žádné tlačítka, takže bych tam nějaký zvolil. Samozřejmě já bych nejradši dal dřevěný, co si budem. Takže nad tím taky popřemýšlejte. A kdybyste náhodou někdo měli jakoby tyhle látky, které nejsou odlepené, byl bych mega rád, ale jestli nemáte, tak možná bychom je mohli polepit nějakou funny látkou. Že bys si nechal udělat tapce od samce. To je samec. No a samozřejmě motor, tam mi napište, nebo už se popřemýšlejte, a pište mi to asi do komentářů už rovnou. Co bychom měli udělat za úpravy na motoru a pokud máte někdo zkušenosti s tím, co udělat pro to, abychom z toho vytáhli co nejvíc koní, tak rozhodně mi to tam pište, protože já z toho chci vytáhat co nejvíc koní, chci tam co největší plameny a chci s tím co největší sranda. Takže všechno tohle mi tam pište. Musím koupit něco dobrého na benzínku a pojedu zpátky. Ještě uvažujem, protože ten lag je docela dojebaný, tak Patrik Zvileštěno uvažuje, že přijede a zkusí nám to zachránit. A určitě objednáme barvu na brzdiče, natřeme brzdiče. Necháme červené nebo dáme nějakou jinou barvu? Červené? Dáme žluté? Kámo, žlutá by byla top. Uvidíme, když tak objednáme foliatek z Race Shopu a přemalujeme. A pojď se na ty linky, kámo. To je super, to vypadá fakt dobře to auto. Mně se líbí ty prolisy na té kapotě, kámo. Ten celkový vibe, jako nezlobte se na mě, ale prostě, a teď to nemyslím špatně, ale myslím si, že Golf 4 byl jeden z nejúspěšnějších golfů. Myslím si, že je jeden z nejoblíbenějších. Možná se pletu, já už v té komunitě nejsem, jo, ale za mě prostě ta čtvrka je fakt top. Samozřejmě Golf 2 je srdcovka. A trojka mě trošičku minula, ale čtvrka mě baví brutálně prostě. Uvažuje si potom třeba neupgradeovat na nějakou 6, 7, nevím, nějaký prostě Golf, ale já si myslím, že už to nebude mít ten vibe takový. Jako dostat do garaže 7 Rko, což jako tam může cenovka třeba 600-700. OK, já vím, ale tohle je prostě budget out, které díky tomu, že na shopech různých je spousta dílů, i na shopu, kam to je úplně hromada. Chápeš? A ty si to můžeš za relativně pár korun prostě upravit a můžeš mít fajn auto. Prostě za mě je to fakt skvělá varianta. Samozřejmě pokud si za dokolku bavíme se o 46. Teď v dnešní době. A nebo si myslím, že 90 už půjdu taky z ceny. Pokud chceš normální auto a nejde ti o to smykovat nebo mít zadní náhon, tak prostě Golf 4 je za mě skvělá volba. No vidíš, ti mají třeba 46. A ještě kompakta. Podle mě už zbrojí na zimu.
Já budu zbrojit. Já zajedu teď za klukama na Libros, dám na to plastové návleky. A za driftem si s Davem z Librosu, mým golfem. Mám se jít zeptat, jestli už zbrojí na zimu? Tak se jich zeptám. Jo. Ne. To jste koupili na zimu? Co? To máte na zimu nebo to máš na daily? Na daily. Na daily? Kolik vás tam bylo? 4. Hustá. Zrovna totiž řešíme debatu o tom, jestli si koupit jako první auto bavoráka nebo golfa. Ty jsi se rozhodl pro kompakta, proč? To bylo spíš z důvodu tačky, protože se mu to líbilo. Tačku jsi, a počkej, museli byl kompakt 46? A tobě se líbí ten předek? Ne, vůbec. Ale už jsem se na to zvykl. A je to za dokolka, že? No jako to, ano, to je ta výhoda jako. Ale kdyby ten předek byl ze 46, tak mi to přijde jako z klasické. No. Tak mi to přijde fajn, víš co? Jasno. A co to máš za motor? 1.8 v tom je. 1.8? Ale bez turba. Bez turba. A no, to je turba. To je generační rozdíl, víš? Volkswagen bez BMWka. A to jsi koupil teda tačka na daily a ty s tím jezdíš? Ne, já to koupil jakože do rodiny a teďka s tím jezdím já. A spíš to bylo jakože pro mě, no, asi. Ale tak není tajná cena, nebo je? Je tajná cena, kolik to stalo? Stalo to, to má nějakých, mělo to 53 na litaných a bylo to za 160. To je dost peněz. Ne, ale jako vy, sice kapota je asi lakovaná, vidím. Jo, nejspíš jo. Ale jinak to vypadá jako zakovala, no? To máš čistok podvozek, dívej všechno. Ale třeba... Andrejka, co nám pomáhá sem tam na Librosu, ten slova, tak ta kama úplně miluje kompakta 46. To prostě má svoje příznivce, podle mě. Hlavně přesně, pokud to koupíš po někom starším kamo, tak víš, že to auto ti bude posloužit, protože prostě kompakta se nekoupí jen tak někdo ve 46. Chápeš? A vidíš, vlezli se tam 4 cápci, kamo. Ale pět už je problém. Pět už je problém? Jako to, ono mi to většinou vysedí jako dost, že takový lowride trošku, ale... No a ty bys si vybral radši co? BMW nebo Golf? Tak, BMW nebo Volkswagen? Rodina je v Bavoracích, takže určitě Bavoraka. A jaký máš nejradši? M5 v Touringu teďka nová. No dobré, tak to už si ale úplně over budget, ale... No. Kdyby si mě bral třeba něco do 200 tisíc? Protože já jsem docela překvapený, ty jsi říkal 160 za to? Víš to za 160 už si koupíš třeba 90 nějakou? No to jo, no. Ale zase si myslím, že to nebude v tak spolehlivém stavu. To asi ne, no. To asi ne. Tak pokud to máš přesně na běžné používání, jo, tak je to úplně boží to auto, no. 36 kompakty taky nikdo neměl rád, kamo, ty s ním všichni jezdí. Víš co? Jo, jdem. Jedem. Jo, my to nejde na betlíko, jde? Že to cením prostě. Víš, takže a kluci přijdou prostě, s tím jenom udělám bíril. Jasné, že udělám, je prostě rád. A pokecáme o autech. A to se mohl by zařadit, no. To se mi líbí na té autokomunitě. Kamion. Ale jaký? Ty kokos. To se mi líbí, že prostě i v Praze teďka na Prakar festivalu, kámo. Prostě to bylo tak skvělé v té hale, že tam spousta lidí se prostě spolu bavilo. A bylo to fajn. A přesně tohle jsme dělali my, víš co, protože jsme se zbalili parta lidí do jedné čtverky Golfa a prostě jsme se vystokovali na benzínku. A tam kámo úplně hrabalo. My se třeba zbalili a jsme třeba do Olmouce na Hambač. Prostě jen tak. Já jsem projezdil za měsíc s klukama úplně nesmysl prostě v benzínu. A nás to prostě bavilo. My jsme přijeli třeba na benzínku, nakoupili jsme si kokinka, zapli jsme si tady film. Kluci seděli jeden tam, jeden tam, jeden tady, jeden tady, jeden v kufru se díval. Byli prostě mega časy, kámo. Měli bychom podle mě s golfem, jestli udělat sraz, tak u nějaké benzínky, kámo, stokovačku. Nemůžu asi na benzínce, protože to bychom ji tam zahltili, ale měli bychom u nějaké benzínky udělat stokovačku, to bylo fajn. Jako takovou tu dálniční benzínku, jak jsou zrovna takhle druhý stav. Yes. Yes, to bylo obrovské, to bylo cool, to můžeme vymyslet určitě. Jakože takhle, nebyl zhubnout. Protože jsem přibral jak svině zase. Že ten náš lifestyle to je prostě v prdeli, víš co? Prostě mi půjdem ty baby, pici a tak no. Já uvažuji, že zpátky půjdu do krabiček, kámo, protože mě to mega pomohlo. I těm brzdám by to pomohlo, podle mě. Už je všecko vykuchané, vyřezané, to vidíte teďka zatím jenom vy. To až pojedu nějaký fakt veliký závod, tak si jí vemu pro štěstí. 46. tu bychom ještě chtěli vytáhnout, než bude úplně zima. Takže startuješ růžovku, jo? Mohli bychom to ještě projet. Každopádně tady máme nachystané LSO, už jsme na něho objednávali nějaké věci. Pomaličku zjišťujeme situaci co a jak, protože ten motor vůbec neznáme.
taught him my lesson on me. Right there, push your mother around like a zombie. I got a sword on my hip, and he pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang, hooked on fucking bands. Bitch, I'm in the fucking bands, too sick, they ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch, I'm gonna just hit his